Historik, diplomat, poradce prezidentů. Musíte si uvědomit, že dohlížíte na historický proces takového rozsahu, jaký svět nikdy neviděl. Unikátní pohled na muže, jenž léta formoval zahraniční politiku Spojených států. A rozhodně bych znovu šel stejným směrem. Bolestivým, jak byly některé jeho aspekty. Kissinger ve středu ve 20 hodin na CS History.